třeba... Ve Staré Boleslavi vyhráli atletíme soutěž atletíme k skrtečkem. Jak se ta soutěž nebo výhra v soutěži zrodila? No, tak my jsme uspořádali zase společný trénink všech přípravkových skupin a s trenéry jsme dali hlavy dohromady a vymysleli jsme několik krtečkovských disciplín a povedlo se, no, tak pak sestříhali jsme video a jako vždycky teda každým kole a... Tak jsme rádi, že se konečně teda zadařilo a výhra je naše, no. Jak se vám osobně krtek líbí? No je moc pěkný, jako nad životní velikosti, takže je super. Děti jsou moc nadšený, takže jsme rádi, že to takhle dopadlo. Vy jste shodou okolností vyhráli i lístky na halové mistrovství Evropy. Co to pro ty děti může znamenat, že se tam podívají? No, já myslím, že je to pro ně obrovská odměna, protože oni od začátku vědí o tom, že se o ty lístky hrálo, takže pojedou určitě s nadšením a pojedou rádi fandit a myslím si, že je to pro ně velká motivace teda do dalších let a bude to motivovat závodit a chodit dál na atletiku. Je to motivace i pro vás, když vlastně se těm dětem věnujete a na základě nějakého úsilí pak vidíte ty výsledky? No, motivace, tak když vidíte, že něco vymyslíte nebo máte nějaký námět, něco s nima děláte a oni potom vidíte to nadšení, že je to baví, tak je to určitě největší odměna, no, že prostě víte, že to má nějaký smysl. Tak přišel vás navštívit krteček, jak se ti tady s ním líbilo? Bylo to docela hezký, nebo hodně hezký. Chtěla bys takovýho krtečka mít doma? Asi nechtěla, protože by se nám do domu nevešel a já nechci mít dalšího člena v rodině.